Dneska si zahráme hru, kterou jsem nedávno našel na internetu. Jmenuje se Squirrel with a Gun. A je to přesně to, co to je. Veverka se zbraní. A jdeme po zlatým ořechu, po zlatým žaludu. Cože? Znamená to, že tady máme zapínat tady ty věci, bo... Otevře nám to nějakou cestu. Co jsme to právě teď udělali? To je... Jo, aha, my to máme jako padák! A můžeme s tím levitovat! Hustý! OK, dobře. Jsem nevěděl. Jo, já můžu klik... WTF? Já jsem buknutej? Jo, takhle! Mě to buglo. Prosím, teď už nelevituju tolik, jako jsem levitoval předtím. Hele, hodit. Dobrý. Máme to. Jo, počkej, tady je tlačítko. No. No. To utíkáme z ISS, nebo kde to sakra jsme? Tam skáčem nahoru. A nebo taky ne. To ovládání je fakt hodně jemný. Máme ořech! Žalud! Který jsme celý snědli. Asi mi chybí lore tady k té hře, ale... Kde je moje zbraň? To byla past? Byla tohle past? Kde je tohle? Co? A? A tady je naše zbraň. Zbaví, jak to je prostě jako filmový úplně. Ty cutscény. OK. Jasně. A, můžu přebít? Nebo nemůžu přebít? Můžu přebít? Asi by se mi hodil nějaký náboj? Ne, proč jsem zahodil tu zbraň? A? Jak mám mířit tak, abych ho... Aha, takhle. Jo, ono to bylo špatně ukázaný. OK, enemy stunned a teď můžu udělat takedown. Jasně, jak to udělám? Jo, prostě po něm hodím tu zbraň. Nice, to je dobrá práce. OK, co teď? Ochromili jsme... strážce. Tady jsou další. Jo, ale ty po nás se budou střílet. Au. Dobrý. Oba dva jsou stunned. A já udělám takedown tak, že mu vyškrábu oči přes brejle. Ty jsi jako sundal? Jo, au. Můžu si vzít zpátky tu zbraň? Ty krás, to bylo těsný. Můžu si vzít dvě zbraně? Nemůžu si vzít dvě zbraně. Jo, ty ořechy jsou bonusy. Co to je za strašně divnou hru? Ne. Dobrý.
kde to jsem? To jsem v nějaký laboratoři, kde jako dělají pokusy na veverkách a já jsem se teď vzbouřil, nebo... Nebo co to pro boha je? Já se nestěžuji, je to dobrý, jo? Ale... Zemi láva? Tady jsou zase tady ty portálovitý struktury. Tady můžem dolů. Tady je totiž něco tajného. Aha! Aha, co tohle? Jo, takhle, this switch adds max reload energy, hard Q to reload any gun. Takže to mi přidá energie a já se pak můžu reloadnout jakoukoliv zbraň? A nemůžu kdykoliv. Vlastně jste jednorázový. Co je tady? Jo, takhle! Jsem našel tajný vchod. Dobrý. Takže my hledáme prostě jakoby různý artefakty. Hledáme zlatý žaludy. Hledáme tady ty ozubený kola. Nebo ozubený kola. Ozubený čtvrt kola. Jak se dostane? Proč? O, nac. Jo, ale já už mám ty věci. Jo, dobrý. Dobrý. Takže nejsme vlastně vůbec daleko. To je fajn. To je v klidu. Tohle se dá přežít. Tady je dole zase něco. Moment. Tady jsme nebyli. Ne. Tady jsou tajný věci. Který asi oni počítali, že najdem, protože spadneme. Při prvním skoku, ale nespadli jsme při prvním skoku. Já vím, že tam jsou ještě nějaký žaludy, ale... Počkej, jak to, že... Ale máme... Jo, máme dva. Dobrý, máme dva. Sedí to. Dva žaludy a dva čtvrtkruhy. Hop. Jasný. Tady už to máme otevřený a můžeme rovnou pokračovat. Hop. Co tohle? Druhá zbraň? Aha. Prostě si vygeneruju novou zbraň. Se když bych nechtěl tuhle, tak si můžu vzít druhou. Je tady. Tady přebijím. Jasně. Piv. Škoda, že nemůžu mít duálky, ale to jako chápu, že ty duálky mít nemůžu, protože když bych je měl, tak bych jako veverka jako asi odletěl úplně dopryč. Takže dává mi to smysl. Jsem ochotnej přijmout tady ten fakt, že s tím nic neuděláme. Abych dal pryč zbraň, tak nesmím mít... Jo, takhle. Abych vyšplhal po tyči, jak nesmím mít zbraň. No a to je přesně ta chyba. Měl bych mít holster a tu zbraň mít schovanou někde prostě jako jinde. Dobrý. A teď si ji zase můžu vzít? Jo, teď už můžu. Zbraň, space a space. Jo, takhle. Dobrý, jsem tady. Sice jsem se vůbec netrefil tím směrem, kterým jsem potřeboval. A plně to bylo, že to fakt musím dělat pozadu. Takže já přijdu a udělám bom. To nám nevyšlo. Že jak to dělám na jednom místě, takže střelba a teď už jedu. Teď už to chápu. Jednoduchý. Ty krásno, jste za 100 žaludů. Máme, jdeme si vzít uzinu. Yes. Takže zahodit. Chci určitě uzinu. Nice, našli jsme SMG a můžeme střílet fakt rychle. Co to znamená? Jo, rozumím. Tak jo, tak jdem. Teď je tady. Nabiju. Hyperfokus F. Jasně. Nice. Dobrý. Pine coat main of bullets. Tohle se nám dá reloadovací energii. Jasně. Reloadovací energie. Jasně, rozumím. Wow. OK, tohle se nás celkem zachránilo. Ale jak se vidíte ještě nahoře? Počkej, já to vlastně můžu tady, můžu zahodit. Tady to můžu vylíst. Když jako vyskočím. Yes! Poberu si žaludy.
za který jsme nakoupili uzinu. Půjdeme dál. Dobrý. Jako jste tam nechtěl spadnout, ale asi to zvládneme i s tím pádem. Jdeme. Rozbraň. Nemáme ani náboj, ale mít trestně nebudu muset zahodit, co? Protože ani se SMGčkem nemůžu, ne. Ono naštěstí bude nahoře. Je to zvláštní systém, ale jsem ochotný ho akceptovat. Beru. Eye patch. Páska přes oko. To je prostě nějaký item, který budu mít přes hlavu, abych vypadal víc cool. Dobře. Jdu. Běžím. Kam až jdeme? Kam až jdeme? Jo, takhle. Jasně. Chápu. Tohle se mi hrozně připomíná jednu Minecraftovou mapu, kterou jsme hráli ještě v CMGčkách. A nebo možná takový ty jako takový ty CTM mapy, kde se hledají ty vlny. Ale s Gamerem jsem natáčel přesně nějakou sérii, kde něco takového bylo. Já ocením, že tady jsou všude jako tady ty věci na zbraně, ale já nemám zbraň. To je možná ten problém. Asi bych měl mít zbraň. Ale jak bych měl mít tu zbraň? Jo, já můžu jít možná sem, co? Asi jo. Ne. Teď jsem zmatený. Teď jsem, jako, typoval bych, že se mám skákat tady. Že tohle se tak udělám správně, ale tam možná mohl jít vejš, co? Jsem to udělal špatně. Jo. Šel. Udělal jsem to špatně. Tady nahoře totiž bude určitě zbraň. No jasně. Tady to je čistý. To je čistý parkour. To mě zabilo. Ne, nezabilo, já už jsem se lek. Jenom mě to ochromilo. Ale veverka přece nemůže umřít při pádu. Teď plachtěj tím ocasem. Nebo ne? Ty vole, co to meleš, ty vole? Dobře, dostali jsme se do další části. Dostali jsme se do další části. A jsme venku! Jsme venku v nějakým americkým sousedství, kde běhají divní lidi v růžových teplákovkách. Utekli jsme z tajný základny, kde probíhalo testování na zvířatech, očividně. Nemáme zbraň. A máme auto. Co to znamená? Že na ně můžeme nastoupit? Je nějakým způsobem zamknutý. Jo, 12 žaludů a 400... nebo 12 zlatých žaludů a 400 normálních. No tak to jdem pozbírat. Nedá se nic dělat. Takže musíme hledat žaludy. Pro ní bude asi jednoduchý, chápu. Je. Zapnu jsem hyperfokus mod. Proč mají proba v baráku lávu? Z jakýho důvodu mají tady ty lidi v baráku lávu? Co to nemůžou dát trochu dokupy? Spicy House se jmenuje tady ten dům. Myslel první, že to je Spicy Home, ale je to Spicy House, hele. Tady jsou žaludy, na ty nezapomenem. Protože to není zadarmo a musíme jich najít fakt hodně. Takže každý žalud k dobru. A jdeme. Takže doslova zem je láva. Tohle to není sranda. Zem je opravdu láva. Je to strašně senzitivní to ovládání, ale jako extrémně. Dobrý. No všechny žaludy beru, všechny. Dobrý. Tady to stojí 16. Ne, to jsem nechtěl. Ne. Jsi to koupil? Ne. Mám jenom dva? Zbraň by se nám mohla hodit, co? My tu zbraň si budeme potřebovat, aby jsme... No určitě. Ale zbraň si koupíme. Sem si budeme moct chodit pro zbraň, když tady utratíme 60 žaludů. Což se nám hodí. Ta zbraň tady pak bude neomezeně. Takže máme zdroj na zbraně. Jo? Tohle je dobrý. Hele, vezmeme se další náboje.
rozhodně nebudeme kupovat šaty za 6 želudů, to je blbost. Ale, že uděláme bomb. Aaaa! Dobrý. Dobrý. To jsme měli. Stane teď tady. Dám jedno, druhý, třetí. Ne. Jaha, my jsme to nemuseli vůbec takhle. My jsme to mohli jít na pocíváky. Možná jsme to nemuseli jít ani na pocíváky, my jsme to mohli podle mě nastřílet z boku tady. Hele, co když jako půjdeme sem? Nastřílíme to tady. Ono to padá. To je dobrý vědět. Jako zásadní zjištění. No. Dobře, takže když teď udělám. Pic. A, tak se nám uvolnila cesta k dalšímu. Dobrý, a zvládneme tohle z toho udělat jako... Jo, zvládneme, můžeme udělat to jenom jako double jump. Sakra, protože jsem to nedělal celou dobu. To jsem asi mohl. Dobrý, já si to pořád učím. Žádný stres. Takže já se tam můžu prostě vystřílet, já tam nemusím ani skákat. Moment, tak to se tam vystřílem. Teoreticky. Hodně teoreticky. Tam se ta polička prostě jako spadne. Nahoru. Aaaa! Já jsem v životě neparkuroval na komplikovanější hře než ten na tom. Dobrý. Nějak jsme se tam dostříleli. Jsme prostě veverka, co používá zbraň. To je úplně normální, standardní postup. Můžu se dostat odsud oknem nebo jinudy, nebo budu muset jít? Jo. Dobrý, nemusím jít tady tím parkourovým šílenstvím. Já jsem jenom veverka, co... Jako po mně teď půjdou civilisti, když mám jako zbraň, nebo... Tamhle je zlatý ořek, na který se můžeme dostat tím, že budeme skákat na místě, hádám. Jo. Ale na to nemáme ještě dostatečný skill, takže... Máme problém? Asi? Možná máme problém? Možná budu muset střílet ty agenty? Co tady tak hlídaj? Co jenom veverka se zbraní? Musíme jít do jiného baráku, kam on nepůjde za mnou. Tady jsou další věci. Co je tamhle to? A jak se dostanu nahoru hlavně? Ono by já všude raketomet za takový prachy. A tady určitě musí být cesta, jak sem dostat. Je. Tak se tady prostřílíme, no, nedá se nic dělat. Co to za dům? Já tady mám střílet prostě do všech lidí, co tady jsou? Ne, asi nemám. Asi mám střílet jenom do tady těch agentů, který chodí skrz dveře. Takedown. Boom. Nádhera. Krásně morbidní hra, vynikající. Asi těch agentů je i dost ořechů.
To se mi celkem vyplatí. Bum. Bum. Tohle je dobrý způsob profitování, si myslím. Dobrý způsob profitování, protože aby jsme měli to auto, tak potřebujeme mít těch 400. Co je tohle za divný dům? Teď tady nejsou žádné místnosti, které by někam vedly. Záchod? Jo, aha, ten záchod je někam dolů, ale... Chceme to zjistit? Asi jo. Jo, víme už, kam vede. Jasný, jsem se potřebovali. Protože... Tady je zlatý žalud. Jsou tyhle věci. Nevím. To nejdůležitý. Kde je ten zlatý žalud? Víte, kde byl? On byl tamhle v té červené části. Tady mají trošku jako bludiště. Vše zadělaný. Když tam dostanem, možná nebyla ta cesta. Když tam dostanem. Jak otevřem tu červenou věc? Nemůžu tohle třeba nějakým způsobem hodit, že to dá jako větší sílu, větší impact? Jo, můžu. To je výbušnina. To je dobrý vědět. To se nám mohlo hodit do budoucna. Tam proberem všechny žaludy. Vezmeme další, cookout party. No a teď musíme najít zpátky naší zbraň, kterou jsme zahodili. Možná to auto je prostě jako znak toho, že se pak můžeme dostat dál. Tak ne. Tady bude jiná cesta možná. Tady bude možná jiná cesta. Bude možná pak tím autem nebo něčím. Se tam třeba dostanem, ale co tohle? Ne, to nepotřebuju. Nebo to je zdarma? To je zdarma! To je zdarma! To je zdarma, to se počítá, to berem. Jo, takhle tady jsou ještě schovaný. To hrozně připomíná Goat Simulator. Tohle je ta hra. To je ve finále jako stejný princip. Akorát maličko prostě jiný zpracování. Zabíječka. Eyebrows. Proč jsme si kupovali skiny za tady ty věci, když si tam můžeme koupit auto? To nedává žádný smysl. Tady máme další barák, ale jak se dostaneme tamhle k tý nahoře, to já nevím. Můžeme, tady to klasický NPCčka podle mě nestřílíme. Ty se na nás jenom divně dívají, ale nepočítají se jako, že to jsou animáci. Jo, aha, já je můžu okrádat. Tak stůj. Dělej. Dej mi všechny žaludy. Dělej. Dej mi všechny. Chci vidět ruce nahoře. Dobrý, v pořádku. V pořádku. No a to je bomba, já můžu normálně okrádat lidi tady. Hele. Jo, a tady budu muset dropnout zbraň. Vezmem si tam sebou. Tady vyšplháme po tyči vysokého napětí. Vezmem si zbraň. Mina! Mina je po minovém poli. Aha! Už to chápu! Měl by tady být outfit, který pomůže proti damages exploze. A nebo si nestoupnem na ty výbušniny. To je taky možnost, ne? Hop. Wow. Jo. Takže prostě je to jako Goat Simulator. Můžeme okrádat lidi, dělat tady neplechu, schánět věci a vlastně všechno to je o tom, že musíme se na co nejvíc žaludů, koupit si za to zajímavý itemy a dnes tím můžeme třeba okrádat lidi. Dělej, ruce nahoru! Dej sem! Dělej!
Taky. Ruce nahoru, dej sem. To je bomba. To je bomba. Zase jsem objevil nějakou naprostou fantazii. Dejte vědět, jestli byste z téhle hry chtěli vidět další díl. Můžeme to klidně udělat. Teď už jsme tady v otevřeném městečku a můžeme tady dělat v podstatě, co chceme. Díky moc a vidíme se příště. Čau.